Baru, TV Nova předvádí svůj podzimní program, tak co tě sem přivádí? Mě pozvala Stanka sebou takhle vlastně, takže já jsem přišla doprovodit Stanku a vzhledem k tomu, že už jsem teda na TV Nova nějak figurovala, tak se to hodilo, bylo to takový dva v jednom, tak jsme přišli spolu. A vy teď hodně trávíte jako spolu? Vlasy. Tak co vy jako mezi sebou, co? Nic. Jenom kamarádky. Jo. Jak se máš? Já koukám, že na storíčku zase hodně pracuješ, jako to. Jo, pracuji dost, užívám si to. Teď jsem říkala, no, jsem docela unavená, ale vůbec mi nejde si odpočnout upřímně. Prostě ty dny jsou takový docela plný a mě to nějak naplňuje, takže... Jo, dobrý, šlape to, utíká to, najednou je srpen, ani nevím, jak se to stalo vlastně. Čeká tě nějaká dovča? Hele, už jsem dvě propásla, měla už jsem dvě, vždycky jsem to jako oddálila, takže něco mě čeká v září, něco mě čeká v říjnu, chtěla bych jet kajtovat na loď, na otevřený moře, někam máme tady vyrazit i s kamarádkou. a vůbec ještě bych možná chtěla jít stihnout Sri Lanku, je toho víc, no, ale vlastně vůbec nevím, jak to udělám. No a teď jsem se chtěla zeptat ještě na ten pokr, tak jakou, jako prozradíš, jakou nejvyšší částku si vyhrála? Hele, já to mám takový, že jsem vyhrávala spíš nějaký pravidelný části denně, když jsem hrávala, ale já už dlouho se tím neživím, nicméně tenkrát to bylo něco jako 300 tisíc prostě, ale to je možná 7, 8, 10 let zpátky. Taky pracuješ na nějakém baráčku, to je tvůj baráček? To je takový projekt X, no, moc o tom nemluvím ještě, ale... Dá se to tak říct. A to si stavíš teda sama pro sebe? No já to nestavím úplně, já jenom tak přihlížím, ale mělo by to tak být. Chtěla jsem se zeptat, jestli byla nemocná, nevím, řešilo se, jestli to je mononukleóza nebo to, tak jak, co to bylo, víš to? Byla to přechozená mononukleóza vlastně, ale byla jsem na dost dobrý soukromý klinice, kde mě zhora z dola ze všech stran vyšetřovali a přišli jsme na to, že nějakou striktní dietou a léčením jsem teďka v pořádku, všechno vypadá by v pořádku, játra jsou v pořádku, nicméně furt se snažím držet tak nějakou jaterní dietu, takovou poloviční, řekla bych. No zubla si hodně, kolik kilo máš dole? To já ani nevím, možná jedno, dvě, to možná jenom tak vypadá, méně stresu, ono to kolikrát víc udělá spíš ten životní styl a ten stres, no, toho bylo prostě hodně, takže říkají mi to hodně, že vypadám jinak, ale myslím si, že je to spíš tím okolím teďka změněným než tou dietou. A už je na obzoru nějaká nová láska, už je Verča za tebou, už to máš nějak jako srovnaný? Hele, Verča je za mnou určitě, to je a láska... Těžko říct, no, jako už jsem v takovém tom věku, kdy prostě si to opravdu musím rozmyslet, kdy už bych chtěla, aby to, tato láska byla na pořád, takže to je takový složitější. No a co říkáš na to, když se spekuluje, že Verča je s Alicí vlastně, tak tušila jsi to, že se to stane? Že se to stane, to jsem teda netušila, ale že se o tom spekuluje, nebo takhle, každý mi to posílá, no tak... Ať jsou šťastný, jo, jakoby mě to jenom dokazuje to, že pokud může být Verča šťastná vedle někoho takovýhleho, tak by nikdy nemohla být šťastná se mnou. My jsme pravý opaky. A vy zůstáváte nějak v kontaktu jako kamarádky, nebo jste v přátelském nějakým duchu? Ne, já jsem ukončila veškerý kontakt a vlastně já nechci moc vědět nic, protože tomuhle, co se děje, já vůbec nerozumím a ani nikdy rozumět nebudu, jo, to se nedá ani vysvětlit podle mě. Já jsem viděla něco jako z vašeho podcastu s Adrianou a tam si vlastně říkala, že ty nejsi jenom na holky, ale jako jsi otevřená i jako chlapům, tak bude tvoje budoucí láska třeba i muž? Hele, to je asi nějaký dobře sestříhaná upoutávka, ono se to tam potom vysvětlí. Takhle, jako budoucí láska muž já mám, kdyby byl chlap, nebo kdybych byla na chlapi, tak je chlap, se kterým bych byla a s tím prostě mi nějak fungujem, ale ne na takovém vztahu, jako běžně funguje muž se ženou, jo? Takže já určitě budu potřebovat mít jako takovou tu lásku ženu.